Fakt, ty mu tady. Jo. Tam je kokain, Vítek. Vlevo od tebe. Jo, na stromě je kokain. Berte kokain a zdrhejte zpátky, turma. Máš? Ani se nevystřelil. No ho jsem mu řekl, máš, ne? On má mě šlapl. Berem to a jdem zpátky, ne? Jdem zpátky na náš fet. Bacha, bacha, bacha. Ne, dobrý, ne, mrtvý. Zvládnete to od nespadky? No. Dobre. Co? Běžte ve dvojku, jak někdo zkusí, co uděláš. Tak je to mi čisté. Já jim tady ještě trochu zavařím, já půjdu tam, odkud je on. Jo, jo, jo. Já půjdu s Marem. Jo, jo, to tu bude čisté. Ok. Tak jak myslíš? No, ne, jsi šikovný.
Mám!